Hezký den, vážení diváci. Vítáme vás u zpravodajství 10. týdne roku 2024, které pro vás připravil tým Strakonické televize. Vojáci předali finanční dar do školy v ulici Plánkova. Sbor dobrovolných hasičů slaví 150 let. Házenkáři bojují o udržení v extralize. Vedení základní, mateřské a praktické školy v Plánkově ulici převzalo finanční dar od strakonických vojáků. Dobrovolná finanční sbírka ve prospěch školského zařízení v Plánkově ulici byla opět součástí tentokrát už 23. reprezentačního plesu velitele 25. protiletadlového raketového pluku ve Strakonicích. Vojáci letos vybrali 16 000 korun. Peníze jsou vybírány každoročně na reprezentačním plese velitele 25. pluku zde ve Strakonicích. V té sbírce budeme samozřejmě pokračovat a jsme rádi za tu práci, kterou paní učitelky pro děti dělají. Finanční dar převzala ředitelka školy Martina Košťálová, která zároveň připomněla, jak dlouho už tato tradice trvá. Já se domnívám, že přibližně 20 let a hrozně moc si toho vážíme, protože nebýt vojáků, tak naše děti a žáci se speciálními vzdělávacími potřebami by měli daleko méně pomůcek a vybavení ve škole, než mají doposud. Během předání finančního daru, které se uskutečnilo v mateřské škole, si děti ze školky připravili i krátké vystoupení pro vojáky. V současné době je kapacita mateřské školy speciální 35 dětiček, ale máme pouze 24. Čekají nás teď zápisy, takže doufáme, že se trochu rozšíříme. Mateřská škola, základní škola a praktická škola ve Strakonicích v ulici Plánkova je zaměřena na vzdělávání žáků s lehkým mentálním postižením, poruchou autistického spektra či zdravotně oslabeným dětem ze znevýhodněných sociálních prostředí. Sbor dobrovolných hasičů Strakonice 1 slaví úctyhodné výročí. Od jeho založení letos uplynulo 150 let. Sbor dobrovolných hasičů Strakonice 1 je nejstarším sborem dobrovolných hasičů ve městě. Vznikl v lednu roku 1874 a do dnešního dne bez přestávky aktivně pomáhá zachraňovat lidské životy a materiální hodnoty. Sbor má v současné době celkem 82 členů, z toho 26 dětí z kroužku mladých hasičů. Je to velká parta, hodně velká parta kamarádů, který jako dělají všechno spolu a jeden za druhýho stojí a je to taková srdcovka. Být hasičem je pro každého člena sboru životním posláním. Ti nejstarší pracují s obrovským nasazením dlouhých 50-60 let. Tak já si myslím, že to je taková chuť pomáhat těm lidem. Ostatním v té nouzi a doba při těch živelných pohromách nebo cokoliv se stane, chuť jako vylez toho pelechu a jít pomáhat těm lidem. Darma, za každého počasí a co se děje, co se děje. No. Na to musí být člověk takový mít to v srdci. Mít tu hasičinu takovou. Když je třeba, sbor dobrovolných hasičů Strakonice 1 nejen pomáhá, ale i připravuje nejrůznější kulturně sportovní akce pro děti i dospělé. Letos se jejich tradiční hasičský bál uskutečnil v rámci 150. výročí vzniku sboru. No, tak my začínáme s těma dětma, jako to je jasný, že přes zimu s těma děláme různé věci, kroužky, přespávačku, jo, takhle pro ty, a pak dospěláci máme. Na jaře většinou to bývá, nebo v lednu výroční valná hromada, pak je teda hasičský ples, pak děláme mdožo, pak se tam další soutěže, se jezdí s těma dětma, takže už soboty jsou to většinou, pak i dospěláci jezdí. No a pak s dětma zase ještě jedeme na tábor. Pak je tady ta naše velká soutěž ve Strakonicích září, no a pak jsou různě ještě další akce. Strakonický sbor si na nedostatek mladých hasičů nestěžuje. Není výjimkou, že se do jejich řad často hlásí potomci současných členů. Z hasičské rodiny je i Jiří Mlíka, který je u sboru dobrovolných hasičů již 27 let. No, tak já jsem tomu tak nějak čuchnul a hnedka mě to jako chytlo a bavilo mě to, tak asi nebylo to sporu, že by jsem
kdyby jsem se tomu nějak vyhýbal nebo takhle, takže to s tím dělá mi to radost a vlastně pomáhám tím lidem a to asi o to jde. Jiří Mlíka pracuje i s těmi nejmladšími dětmi, které do sboru přicházejí. Jejich nadšení pro věc ho velmi těší. Určitě. Já myslím, že ty děti vlastně, jak jsou v dnešní době, některé děti jsou vlastně až moc živí, tak vlastně tohle tu svoji živost, tu svoji energii vlastně potom uplatní do toho sportu a je rád se na to dívat. A co by velitel sboru dobrovolných hasičů Strakonice 1 Václav Staněk popřál svým členům do dalších let? Jako já bych chtěl popřát hlavně těm mým členům, jako našim kolegům v tom našem sboru Strakonice 1, a hodně zdravíčka, taky bych jim chtěl. Málo těch takových těch doopravdy živelných pohrom, kdy se něco doopravdy děje. A aby vydrželi a zase přicházeli další a další. Jo. Jak jsem říkal, my máme ty mladé děti, tak si vychováváme už řadu. No ty některé už odcházejí, ty děti už jsou starší 15-letý. No, strašně nás těší, že se zase vracejí. Vyčeru ze školy, tak přijdou za náma, nebo když máme krouže s těma malejma, tak chodí a pomáhají nám s něma. V měsíci lednu sbor dobrovolných hasičů obdržel od starosty města Strakonice výroční skleněnou plaketu jako připomínku tradice trvající dlouhých 150 let. Ta je také oceněním a poděkováním za cenné služby, který sbor svou činností pro město dělá. V repertoáru scény stále mladých při Strakonickém divadelním spolku Čelakovský, kterou vede zkušený divadelník Václav Slanař, nacházíme spíše komedie. Patří k nim i hra, kterou napsal Michael Enger pod názvem Znovu a líp. O příběhu německého autora lze říct následující. On je známý spisovatel, má rád drahé pití, mladší ženy a obdiv. Ona je jeho manželka a už toho má dost. Vše nevyhnutelně směřuje k rozvodovému řízení, ale co by se stalo, kdyby ti dva smazali 20 let manželství a začali úplně znovu a od začátku? Hele, já nemám problém s tím, že tě v této věci bude zastupovat Marek. Že, ale bude lepší, když budu mít svou advokátku. Tu nejlepší, samozřejmě. A můžeš si ji vůbec dovolit? Až s vámi budu hotová, tak určitě. Premiérové publikum, které do Strakonického kulturního domu přišlo za dobrou zábavou, scéna stále mladých opět nesklamala. V režii Václava Slanaře bavili diváky od začátku do konce Lenka Břicháčková, Iva Přibová, Petr Černý a Josef Kouba. Na soubor mladých chodíme velmi často, moc se nám líbí a herecké výkony byly velmi kvalitní, moc jsme se pobavili. Moc se mi to líbilo. A byla jsem spokojená a moc jste hezky hráli. Moc se mi to líbilo. Děkujeme za krásný zážitek. Moc hezký. Děkujeme. Já si myslím, že dnešní představení se nám opravdu povedlo. Byli teda fantastický diváci, to jsme vůbec nečekali, protože ten smích, který nás provázel od začátku až do konce, nás vlastně nabíjel. Herci taky odvedli skvělý výkon. Já jsem z dnešního představení opravdu nadmíru spokojen. Oni mě znají, oni ví, že nechválím, ale pokud to stálo za to, tak opravdu musím smekat před nimi a opravdu dnešní představení si myslím, z mého pohledu se velmi povedlo. Tak mně se hrálo moc hezky před naším strakonickým publikem, jako každý rok. Máme skvělý diváky, kteří nás vždycky přijdou podpořit, ať je jakákoliv doba. A mám i skvělý superherce tady, kolegy, a to se hraje jedna radost. A i vlastně mi ta role mě sedla, protože jsem si něco podobného taky zažila, takže to šlo vlastně úplně samo sebou. Je to perfektní, děkuju moc a diváci jsou skvělí. Díky moc. Já bych chtěla poděkovat všem, kteří dneska přišli, kamarádům, rodině i cizím, kteří na nás zavítali a doufám, že jsme je nesklamali. My jsme si to náramně užili, myslím, že se nám to i docela povedlo. Zatím jsem slyšela samou chválu, tak doufám, že to tak cítí všichni. Takže děkujeme moc a budeme se těšit zase příště snad. Všichni jsme si to užili a diváci byli fakt úžasní, takže děkujeme všem. Já taky děkuji divákům, byli naprosto skvělí. Jsem velmi rád, že za mnou přijeli i kolegyně z práce až z Dalekého Písku, takže tímto je zdravím do televize. Ahoj. No já jsem po nějakých 20 letech opět u techniky.
a trošku to skřípalo, ale šlo to. Byli úžasní. Dneska jim to šlo fakt asi nejvíc za to, co jsme hráli, a byli jste výborní. Scéna Stále mladých při divadelním spolku Čelakovský Strakonice vznikla jako studentská scéna na podzim roku 2001. V současné době tvoří jádro souboru zkušení herci, a proto se její název rozšířil na Scénu Stále mladých. A pojďme ke sportu. Strakoničtí házenkáři porazili v důležitém domácím utkání tým z Kopřivnice. Drama od začátku až do konce. Tak by se dal popsat poslední extraligový zápas házenkářů na domácí půdě. Tentokrát se tu střetli muži od Otavy s dalekou Kopřivnicí. V dramatickém duelu, ve kterém po celou dobu nebylo jisté, ke komu se Štěstěna přikloní, nakonec rozhodl několik málo vteřin před koncem zápasu Adam Nejdl svou trefou do prázdné brány. Utkání tak skončilo rozdílem jedné jediné branky, a to 30-29 pro domácí Strakonice. Bál jsem se, že to netrefím, ale povedlo se, to je pak jako šťastný moment. Mohli jsme vlastně přijít o dva body, nebo přijít o bod a nemít ani jeden, nakonec máme dva, což je pro nás štěstí, pro nás jenom dobře. Že v tomto divácky atraktivním zápase šlo opravdu o vteřiny, potvrdil i trenér strakonických mužů Michal Zbíral. Zápas byl také vzpruhou po předešlém utkání ve Frýdku Místku, kde Strakonice po vypjatém boji prohrály rozdílem jedné branky. Je strašná škoda, že prostě tyhle zápasy nedokážeme držet pod tou svojí kontrolou. Stanou se nám tam prostě hluchý pasáže, kde se trošku bojíme vlastně toho, jít tam toho, dát ten gól a pokračovat v té hře, co jsme vlastně plnili celý ten zápas, ale zase dobrá agresivita v té obraně, tam si myslím, že to nám hodně pomohlo, hodně nás to dostává do těch zápasů a proměňování šancí bych řekl, že dneska bylo taky na vysokém procentu, takže si myslím, že tohle to mluvilo v ten náš prospěch trochu. Zatímco domácí Strakonice si díky vyhranému zápasu upevnili pozici v soutěžní tabulce pro nadcházející playout, Kopřivnice se propadla na páté místo. My jsme dneska nedodrželi některé věci, co nás asi stalo dva body, ale prostě je to sport, je to házená. Já gratuluju ke dvou bodům a doufám, že to dotáhnou tam asi, kde chtějí, aby měli do toho playout asi co největší počet nahraných bodů a zůstali v té lize. A jde vidět, že se prostě zvedají od zápasu k zápasu a nic jiného, než gratulovat k dobré práci a asi takhle. Strakonice se nachází na 11. místě soutěžní tabulky. Do druhé části sezóny v rámci playout tak nastoupí proti Hranicím. Znamená to pro nás, pokud se tam udržíme, že začínáme právě s Hranicema doma, myslím, ještě ve středu, což prostě by bylo nepříjemný jet k ním, a proto to bude nepříjemnější pro ně jet k nám, tak doufám, že se z toho povedou dva body a že teda na tom třetím místě od konce zatím zůstaneme. Ještě před zápasy playout nastoupí strakoničtí extraligoví házenkáři venku proti Jičínu. Poslední zápas základní části se bude konat 9. března. Vodní pólisté se díky dvěma výhrám v domácím bazénu vyhoupli do čela tabulky první ligy. Při posledním únorovém víkendu si strakoničtí vodní pólisté připsali dvě výhry. V sobotu porazili poslední Olomouc 21-10 a v neděli pak předposlední tým tabulky Přerov rozdílem 23-7. Díky lepšímu skóre se tým FESCO Strakonice posunul na první místo tabulky první ligy mužů před tým Slavie Praha. Vodní pólisté od Otavy se nyní připravují na dva důležité zápasy. Koncem března je čeká boj s druhou Slavií a třetím týmem tabulky Step Praha. A to je z našeho zpravodajství 10. týdne vše. Přejeme vám příjemné březnové dny.